Takže dobrý den, já vás zdravím. Moment. Maské. Textář. Mně zase vypadl text, ty vole. Tady to máme potřeba sečteno. Už to bude, vydržte. Jo. Já úplně se v těch textech už začínám vidět, jo. Já si to musím trošku poupravit. Minus kosinus, minus 3, rovná se, lomítko, ok, takže sinus kosinus, minus 3, rovná se, lomítko, už to bude, vydržte. Chcete tam je něco napsat, jako nezlobte se na mě, ale... No yeah. Pojďme. Muzika, moment. Yeah, yeah. Ej, ej, ej. Hey, today what you say? Bitch, I need your brain. Oba track again. Bitch, tam nemám plan. Brzmám zvedám C. A.K.A. jsem trej, ej. Hey, today bitch, I need your brain. Oba track again. Bitch, tam nemám plan. My brain in the plane. My brain is your ego. Your ego is my name. Dovolte, abych se vám představil. Jo, jo, hey, tady what do you say, bitch, I need you. Konec. Konec dělá beaty. Ti říkám, to je pravda, slky mizí, to je pár. Konev. Konev dělá beaty. Hey, tady, what do you say? Bitch, I need your brain. Over to that game. Burn from the damn tail. Kurva, znova. Hey, tady, what do you say? Bitch, I need your brain. Over to that game. Už tam nemám plan. Burn from the damn tail. Už bylo lepší. 7775888289 what? Andrew, what do you say? Yeah, yeah, hello? I need your beats. Yeah, yeah, yeah. Já nemám credit. Já nemám credit, man. I got no credit. I not got no job. I got no money. I got no problem. Hello, hello, hello. I need your beat. Haló? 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 Halo. Halo. Ty vole, někdo se nazývá, píče. To jsou borci jak svině. Taky mají. Hello, hello.
Konev? Oh, gonna get the beats now. Ty vole, já to nedám, já potřebuji. Ty vole, mě zase vypadl text. Kde je textař, ty vole? Pane textař! Takže dobrý den. Dovolte... Konek! Takže dobrý den, já vás zdravím. Moment. Masker. Ty vole, v maskerni zas chybí pudr. Takže 5 kilo dospělácký zásyp. Kusů balení. 100 na paletu. No, smekový vodky, bum bum bum, tam. Můžete to prosím vyřídit? Nemáme sekretářku? Tak nic, no. Textář! Ty mám, mě už z toho fetu asi hrabe. Dobrý den. Mohl bych si prosím vás objednat jednu vodu na čaj? No, vřelou. No, mi to zavesil. Piča. No, hůž, běžte. Ty fůr. Dvě čajky mi jsem poslal, ne? Mě zebrali, vole. No, já jsem si poslal z vodu na čaj, ne čajky. Než byly špinavé. No. Ano. No, protože Konev je zaneprázdněný. No, dělá beaty. Mám zavolat Izomandiasovi. Aha. Tak to nemám číslo, bohužel. No, tak aspoň ty dvě čajky. Ale opráchněte je štětkou. Děkuju. Naschle. Už, běžte. No, já jsem si prosím vás vodu na čaj, ne čajky. Než byly špinavé. No. Ano. No, protože Konev je zaneprázdněný. No, dělá beaty. Mám zavolat Izomandiasovi. Aha, tak to nemám číslo, bohužel. No, tak aspoň ty dvě čajky. Ale opráchněte je štětkou. Děkuju, naschle. Nesem vám noviny, poslouchejte. Ale kámo, jak to, že nemám vánoční strunek? Tak jo, no. Tak veselé Vánoce. A ta večeře nakonec bodne. Neboj. Trošku přimouříme očko. A máme Vánoce, jak měly být. I se zlatou hvězdou. A stromečkem. Veselé Vánoce! Scéno.